Česká televize, veřejnoprávní televize, neposkytuje dostatečně vyvážená zpravodajství. V tom se nepouští do vysílání malé neparlamentní strany. To není pravda. My vysíláme s neparlamentními stranami. Máme proto dokonce speciální pořad, který se jmenuje Politické spektrum, ve kterém mají možnost prezentovat svoje názory, vyjadřovat se k různým věcem, které se v politickém životě dějí. Zároveň musíme ale ctít určitou proporcionalitu, jestliže tady je strana, která má 70 poslanců, 50 senátorů a má vybudovanou určitou strukturu, tak nemůže mít stejný prostor jako strana, která má členů 100, teprve vznikla nedávno a o jejím programu nikdo nic neví. Takže my jsme platforma, ale i v tomto smyslu musíme nějakým způsobem naopak vyvažovat, aby všichni měli rovná práva v přístupu do televize, ale každý ta práva bude mít asymetricky přesně podle toho, jaká je jeho společenská a politická váha, což je normální všude v Evropě. Já bych se zeptal, proč si myslíte, že o tom, o jejich programu nikdo nic neví? Pardon? Proč si to myslíte, že o jejich programu nikdo nic neví? A není to proto, že právě televize jim nedává možnost? Pánové, promiňte, nezlobte se, ale já tady potřebuji něco zorganizovat. Takže je mi líto, já dovolíte, nebylo domluvené, že bude... Jestli se dává stranám, které jsou v parlamentě, daleko větší možnost a těm malým stranám daleko menší možnost, pak si lidi uvědomí, že se do parlamentu tyto malé strany nedostanou, a tím pádem vlastně jsou vyškrtnuté, aniž se musí zakazovat. Co se s tímhletím dá dělat? Dát jim rovnou možnost, se domnívám. Děkuji. Tak, to nebyla otázka, to byl názor. Děkuji. Další otázka? Ne, to byl dotaz. Co se s tím dá dělat? Já bych prosil, kdybychom si neskákali do řeči. Takže váš dotaz je, co se s tím dá dělat, a prosím pěkně, směřován je na koho? Domnívám se tady pana ředitele Friedricha. Dobře. Já nevím, co se s tím dá dělat, tak ty strany by měly asi zaujmout lidi, zaujmout voliče a potom budou médií. Pane řediteli, ale jak je mají zaujmout? Tak si pěkně, byste položil otázku, děkuji, hlásí se předseda Rady pro televizní vysílání, pan Žák. Já bych na to rád odpověděl, televize... Prosím na mikrofon. Já bych rád... Pavel tedy odpověděl, že televize nemůže postupovat jinak, protože by porušila zákon o rozhlasovém televizním vysílání, který ukládá, aby dávala prostor v poměru k tomu, jaký existuje veřejný vliv té politické strany. Čili prostě televize se chová správně, dává ten prostor podle zákona. Děkuji, ještě k tomu chtěl pan ředitel Friedrich. Já jsem to říkal na začátku, jenom když se mě tady pánové na to ptali. My dokonce i na tohle myslíme a máme pořád Politické spektrum, do kterého zveme zástupce neparlamentních stran, aby mohli diskutovat o různých otázkách, které prostě jsou společenské, takže i je zveme, ale nemůžeme je zvát tím samým způsobem jako v strany, které v parlamentu už jsou, k těm tématům, které v parlamentu jsou samozřejmě. Já se nechci dopouštět vlacených přirovnání, ale přeci jenom tím, že ten mikrofon obsluhuji, mám trošku právo. Mně to připadá, jako kdybyste chtěli, aby stejný prostor televize věnovala fotbalu, hokeji a třeba gorodkům. To taky asi dost dobře není možné, anebo aby vysílala stejné množství přenosů z první ligy a soukresního přeboru. Jakým způsobem jste koordinovali, nebo jakým způsobem jste vyváželi interview s panem Saakašvili? Já, když dovolíte, otázku jsme zavnímali, ale odpovíme na ní později. Já mám dvě otázky. Na paní Pričova, na pana Friedricha, můžou se rozhodnout sami jak. Proč zmizeli takovým radikálním způsobem investigativní pořady v České televizi, velmi žádané, vysílané přímým přenosem, například Na hraně, Sněží, podobně, Katovna, je jich víc. Tady je obrovská potřeba mezi občany, o tom nepochybuji, myslím, ani vy ne. A ta druhá, vyjmenuji pár příkladů, proč si nemyslím, že naše televize plní veřejnoprávní roli. Může si to rozebrat jak pan Fričová, tak pan Friedrich, takže paní Fričová, chcete?
Ono, jak já si blbou říkám, den má 24 hodin a chcete-li nové pořady, tak některé ty bývalé musíte zrušit, to je první věc. Druhá věc je, že já podotýkám, že to nevím, ale předpokládám to, že rušili se v době právě, kdy začala ČT24 a na té čtyři relacíce, jak už tady dnes posledně padlo, máte mnoho diskusních debat přes celé spektrum od ekonomiky, politiky až po kulturu a všechny prostě další aspekty této společnosti. Děkuji. Chtěl k tomu poznámku pan Zaorálek. Já bych tady k tomu se chtěl ještě připojit a byl bych rád, abychom však neodbyli tady tuhle otázku, protože tu, kterou tady položil pan Čínáku, protože já jsem myslel to samé, když jsem se ptal, já jsem to nějak nazval, já jsem mluvil o debatních pořadech. Dá se prokázat, že ty debaty jsou prostě v těch veřejnoprávních médiích kolem, já nevím, ve Francii, v Rakousku, v Německu. Tento typ pořadu existuje a byl i u nás a prostě z nějakého důvodu zmizel a to se nedá skutečně odbít tím, že jsou někde na ČT24. Ten typ pořadu a diskuzí, které se vedou na ČT24, to je jiný typ debat. Ten rozhovor prostě redaktora třeba i s odborníkem na trhy a podobně. To je něco jiného, než když prostě uděláte pořad večerní, kde se koná debata mezi 15 lidmi, jak jsem to tady říkal, z různých oblastí. A daleko neformálněji a volněji se mluví o něčem a neví se přesně i, jestli se někam dojde nebo ne. Ale tento typ pořadu na veřejnoprávní televizi nebo veřejné médium má prostě svůj smysl. A já bych si myslel, i když si někdo myslí, že třeba nemá nejvyšší sledovanost, že má velký význam něco podobného držet v tom médiu. Je to prostě žánr, který tam patří. A já to tady říkám, vlastně nejsem sám, že mi to tam chybí a vadí mi, že jinde možná ten argument, že to nemá moc velkou sledovanost, neplatí, protože ty jiných zemích prostě kolem nás ty pořady dělají. Jako mohou tedy vyjmenovat ty, ve kterých jsou. Takže já bych si prostě přál, kdyby třeba tohle byl nějaký výsledek, že to povede třeba v České televizi k určitému zamyšlení a že se to tady nevyřeší na té, takže to prostě odbudete tím, ať my si pustíme ČT24. Takhle se prostě to odbít nedá.